Dnes slavíme sviatok svätého Gorazda Moravského, žiaka svätého Cyrila a Metoda. A je to taký veľký sviatok pre nás, lebo je to ochránca našej katedrály, našeho chrámu, našej cirkevnej obci. Chrám má snáď 80 rokov a pri nástupe, kde som ja pred 10 rokmi prišiel do chrámu, sme nenašli ikonu svätého Gorazda. Preto bola taká provizorná ikona, nie originál písaná, ako predpisuje ten ikonopísecký zákon. A po tých 10 rokoch, ale boli iné starosti, veriaci z našej cirkevnej obci dali napísať ikonu Žecku svätého Gorazda a dnes sme ju slávnostne posvetili na tento sviatok a spolu sme sa pomodlili. Já mám osobnou zkušenost s tímto svatým. Jednou, když byl velký půst a nebylo lidí, aby se sloužila ta řádná bohoslužba, která má v postu být sloužena. A já jsem přišel sem do prostřed chrámu k ikoně biskupa Gorazda a tak jako člověku jsem mu se vypovídal všecko, co jsem měl na duši. Že já se snažím, aby jeho chrám byl zveleben, aby jeho chrám byl zkrášlen a on mi nechce pomoci. Nechce mi poslat jedného člověka, který by věděl, uměl a měl rád ten církevný zpěv a čtení. A na to večer mi volá pan: halo, halo, já jsem sloužil v takovém velkém monastýru, tam jsem zpíval a od té doby obnovil jsem v našem chrámě zborový zpěv. Takže hned vladyka Gorazd ten večer mi poslal takového člověka. Tak, jak začal ten zborový zpěv v našem chrámě, tak se obnovují i další aktivity. Začalo vyučování náboženství, nedělní škola, která se jmenuje Omofor. Ty dětičky si připravili program na uvítání vladyky. Ty dětičky už byly aktivní toho liturgického bohoslužebného zpěvu. Takže vladyka Gorazd v každé té oblasti náš chrám a naši farnost podporuje, aby rostla. Kdo s vírou a láskou jej prosí, on slyší a pomáhá.